Tak dobrý den, dámy a pánové. Děkuji, že jste přišli. Já bych vás rád přivítal jménem nakladatelství Host. A jménem nakladatelství Host bych tady rád přivítal i Kateřinu Tučkovou. Dobrý den, taky děkuji, že jste přišli. Moc mě to těší. Na besedě, která se bude týkat Bílé vody, což je pořád ještě novinka, která vyšla na konci dubna. A asi se budeme povídat hlavně o tom, jak vznikala a jak potom probíhaly ty týdny po tom jejím vydání a tak. A protože ta kniha, na tu jsme všichni čekali, doufám, že i vy, i my, 10 let. A potom její vlastně už to finální vydání se dvakrát odkládalo kvůli tomu, že jednou nebyl papír, potom nastal malý problém v tiskárně. Tak mě by, Katko, zajímalo, jak tyhle ty poslední momenty před tím vydáním, který se furt oddalovaly, tak jak se prožívala. Já mám letos dvě takové velké, dva velké zážitky a dvě velké zkušenosti, které se obě dají zhrnout pod termín porodní, protože v lednu jsem tedy přivedla na svět mou dceru Aranku a to byl tedy skutečně velký zážitek a potom tedy v dubnu, ne v březnu, ale v dubnu potom odkládání přišla na svět i Bílá voda a musím říct, že to odkládání toho termínu vydání by se mohlo vlastně lehce komparovat s tím, jak se odkládá vždycky termín porodu, ještě ne, ještě vydržte. Mohlo by se to s tím jako dát srovnávat, skoro to tak bylo, ale na druhou stranu, po těch 10 letech, nějaké 3 týdny, jsem měla pocit, že už mě nerozhodí, že já jsem svou práci skončila ve chvíli, kdy jsem odeslala ten rukopis po odsouhlasení celého nakladatelství, tedy do tiskárny a od té chvíle jsem už si říkala, ať si to žije svým životem, nějaké praskající desky a nedostatek papíru, co se dá dělat, takový je život. Takže obě ty moje letošní zkušenosti vlastně byly napínavé, ale nakonec dopadly dobře, takže já jsem spokojená. A když si potom tu knihu jako takovou fyzickou viděla poprvé, tak co jsi říkala? Jako nastala úleva nebo radost nebo všechno? Nastala obrovská úleva. To už jsem teda měla pocit, že v té chvíli už to ani ten šotek v tiskárně nějak neohrozí, že skutečně už se ta věc zrodila a teď už mě bude potřebovat míň a jinak než předtím. A měla jsem jednak teda obrovský pocit úlevy a radost takovou vlastně jako jemnější. Pamatuju si na momenty, kdy jsem odesílala předchozí knížky do tiskárny, kdy jsem odesílala dvě diplomky, disertaci a všechno to byly takové jako okamžiky do naprostého jako vyčerpání sil, odeslání a obrovská radost. A tentokrát taky, jak jsem pořád 3x noci kojím, jsem docela unavená, tak ta radost byla vlastně úplně jako jiná, taková jako uklidňující, že teď už teda opravdu si můžu oddychnout a chvilku se zase věnovat něčemu jinému. Nemusím být každý den, každou noc spíš teda u počítače a koncentrovat se jenom na jedno téma po 10 let, tak jsem si vzala poté konečně jako po čase nějakou jinou knížku jiného autora, nemusela jsem číst svůj vlastní rukopis a ta radost byla taková jako civilní, taková civilní. Můžu se zeptat, jaká to byla knížka, ta, kterou jsi vzala do ruky? Jo, vzala jsem si Psí park od Sofie Oksanen. Zrovna to vyšlo taky na jaře a protože to autorka, kterou pravidelně teda čtu, tak i tu novinku jsem předřadila před všechno to, co mi za těch 10 let narostlo jako nepřečtené knihy. Takže navíc se to týká obchodu s dětmi nebo jako s oplodňovacího biznisu na Ukrajině, takže všechny tyhle ty momenty mě na té knížce zajímaly, takže to byla první knížka, kterou jsem si s chutí přečetla po té, co jsem nemusela konečně číst svůj vlastní rukopis. Já jenom ještě řeknu, že ta kniha teda vyšla úplně na konci dubna, během 3 dní, to v tom dubnu, včetně předobjednávek se prodalo 20 000 výtisků, takže za 3 dny se stala vlastně bestsellerem. Dneska po 2 měsících, nebo vlastně po 2 měsících víme, že už je prodáno 40 000 výtisků. Ta kniha vyšla v nákladu úplně mimořádným 125 000 výtisků. Co tomu vlastně říkáš, že a
to jsem ještě neřekl, že jsi jedna z nejúspěšnějších českých spisovatelek. A tak jaký bylo to očekávání vlastně a během toho psaní, jak se s tím vypořádávala, že vlastně to očekávání nějaký, jako i tady asi od publika je? Já jsem se vlastně tu informaci, jak bylo těch věcí strašně moc nad rukopisem a teď ty moje soukromé věci, tak jsem se vlastně o téhle otázce vůbec nebavila s šéfredaktorem nakladatelství, takže já jsem se to dozvěděla z médií, kdy v Reflexu nahoře na liště vyšlo teda tady tohle číslo a když jsem to viděla, tak jsem teda jako dostala trochu strach, protože jsem si zase říkala, že to je možná teda jako tak strašně vysoký číslo, aby můj nakladatel nedostatek papíru, ceny knih jsou jako hodně vysoké, že jo, tak aby nakonec neskrachoval a nesplakal nad výdělkem a aby byl ochotný mi ještě nějakou knížku vydat. Byla jsem fakt jako překvapená z toho čísla a dostala jsem lehce strach, ale vypadá to teda, že začátek je dobrý, tak třeba neskrachujete, milí hosté. Doufám, že ne. My jsme vlastně ještě o té knížce tady teď nic neřekli, ale mě zaujala diskuze v časopise Host o té knize. A tam se vlastně celá ta diskuze, která byla na několik stránek, tak samozřejmě těch témat, která ta kniha jakoby popisuje, nebo kterých se týká, je hodně, ale oni furt se přeli, o čem vlastně ta kniha jakoby je nejvíc. A já jsem bych teda rád využil teďko tu příležitost, že jsme tady spolu a zeptal bych se tebe, jak, o čem si myslíš, že ta knižka, nebo o čem je pro tebe hlavně. To oni nemohli tohle udělat. Já myslím, že oni to tam tak jako zodpověděli. Pro mě jako jsou ty dvě témata, kterým se tam věnovali, vlastně taky ta klíčová, která se mi podařilo spojit díky příběhu sestry Evaristy, nebo na příběhu sestry Evaristy můžeme jako čtenáři vlastně procházet tady těmi dvěmi tématy. A první je tedy ta otázka perzekuce řeholnic v 50. letech, to, co mě vlastně k tomu tématu, nebo k celé té, nebo co mi vlastně jako proč jsem měla chuť tu knihu psát, tak to bylo právě tohle, to, co se dělo vlastně řeholnicím v kriminálech, anebo v internacích, anebo nejmladším novickám, poté, co byly odvlečeny od řádu na nucené práce, kde v závodních továrnách, pohraničích na ně mladíci motivovaní finanční odměnou, která jim byla přislíbena, tak pořádali takové jako nátlakové hony, aby je takzvaně svlékli z roucha a vlastně nějakým otěhotněním jim znemožnili vrátit se zpátky k řádu, takže tahle ta systematická vlastně likvidace, organizovaná zhora, mě strašně na tom tématu zaujala a připadlo mi, že je hrozně nefér, že o takovýchhle útocích na tu jako jemnost toho ženství, nebo na tu intimitu toho ženství se vůbec nemluví a že jsou to příběhy naprosto srovnatelně dramatické i tragické, jako perzekuce, která se dělá duchovním nebo vyšší hierarchii, o kterých téměř každý, mám pocit, ví, jak to tehdy chodilo, takže jsem chtěla vlastně narovnat tady tuhle nerovnovážnost v tom, nakolik se mluví o příbězích řeholnic a řeholníků nebo duchovních. Tak to byla jedna věc. A když jsem vlastně si zhromažďovala materiál k téhle problematice, k té akci Ř, tak jsem zároveň tedy narážela na to, jakým způsobem s nimi bylo nakládáno v kriminálech, co jim nejvíce chybělo, chyběly jim nejvíce duchovní, nejen řeholnicím, ale i jako křesťankám, kteří by jim prostě pomohli na jejich cestě ke spáse. Muži tehdy do věznic nemohli a pro ně to byla obrovská vlastně zátěž navíc, kterou měli, kterou třeba jako ostatní politické vězenkyně neměli. A zároveň vlastně už v té chvíli jsem narazila i na odpověď, kterou přináší ta moravská podzemní církev v osobě biskupa, tajného biskupa Felixe Davídka, který vlastně udělal naprosto bezprecedentní věc a to, že v tom roce 1970, motivován vlastně tím, že byla v roce 68 okupace a teď se jako ta velká obava, že všechno se vrátí zpět k těm praktikám 50. let, tak motivován touhle obavou vlastně vysvětil, říká se, že 6 žen na katolické kněze proto, aby mohli právě v kriminálech, v internacích a ve všech prostředích, kde se ženám nedostává duchovní útěchy, tak aby mohly působit v té roli kněze ženy. Takže vysvětlil tyhle ty kněžky. Dodnes je známá pouze Ludmila Javorová, která se toho svého kněžství nevzdala, i když
vlastně posléze se obrátilo proti ní úplně všechno, i její nejbližší okolí, vlastně neuznává to její svěcení, ale ona tím, že svěcení je nesejmutelné, tak vlastně jako to svoje stanovisko stále vlastně zastává. Takže toto byly vlastně dvě nejdůležitější témata, které se mi nějak jako zdálo podstatné propojit v tom příběhu sestry Evaristy. Ta kniha je vlastně složená z různých stylů vyprávění. Je to opravdové vyprávění, nějaké dokumenty, záznamy, výpovědi. Je to vlastně velmi různorodý mix. A mě by zajímalo, ty jsi psala prostě 10 let. Jak se při práci na takovémhle díle vlastně drží udržet, nebo daří udržet ta stejnorodost té kvality, nebo jak vlastně si ji psala v tom smyslu, protože třeba když se bavím o tom stylu Aleny Morštajnové, tak ona třeba říká, že pokaždé začíná vlastně od začátku a čte si po sobě vždycky všechno. Nedokážu si představit, že by to šlo, a pak vždycky jakoby dojde až tam do té fáze, kde skončila, a tam zase znova začne. Nedokážu si to představit, jak by to fungovalo u takhle objemné knihy, tak jak se to dařilo tobě a jak si to vlastně dokázala. Jo, to je zajímavé, no, to každý autor má určitě jako trošku jiný způsob psaní a já vlastně v těch předchozích knížkách jsem psala, takže jsem psala vždycky ty nějaké klíčové momenty, ty zvraty, nejdůležitější zvraty v té knize a od nich kruhovitě jsem prostě rozvíjela věc k začátku a ke konci, někde se mi to mělo spojit, taky se mi to naštěstí jako spojilo, ale byly samozřejmě dlouhé týdny a měsíce, kdy se mi to třeba propojit úplně nedařilo a nějak jako mi tam haprovalo motivace a nebylo to prostě dobře propojitelné, ale vyžadovalo si to jenom jako intenzivnější práci a hledání vlastně těch nějakých hlubších motivací, třeba postav, aby se to vyjasnilo. Ale tentokrát to psaní probíhalo opravdu úplně jinak, až jsem i v jednu chvíli měla pocit, že se mi to téma naprosto vzpírá, že ta masa materiálu, kterou jsem k tomu nahromadila, že prostě si sice říká o to románové zpracování, ale zároveň se tomu hrozně brání, protože je to téma obrovské a široké a těžko odkud k tomu vlastně proniknout. Takže proto to taky trvalo 10 let, protože ta první verze, kterou jsem napsala, tak tu jsem třeba psala jako perspektivou té sestry Evaristy, která by mohla přinést vlastně to nejlepší svědectví o tom, co se v těch 50. letech až do dneška stalo. Na druhou stranu jsem jako zjistila, že ona nemůže reflektovat to, co se dělo ve vyšších patrech, jak politické hierarchie, tak vlastně té církevní hierarchie. Takže ten širší obrázek katolické církve za minulých dob by nemohla přinést. Takže jsem vlastně v druhé verzi přivedla na scénu víc vypravěčů, kteří by nabídli zase jako jinou perspektivu. Ale ani tam, kde jich bylo asi 5, se mi vlastně nepodařilo to splést, ty jejich příběhy natolik, aby jeden z nich vlastně dovyprávěl ten příběh nějak uspokojivě. Zkrátka pointa se mě nepodařila podchytit. A to byla teda obrovská frustrace, protože ta druhá verze měla 800 stran a vlastně nedokončených. Pořád jsem psala dál a dál a snažila jsem se vlastně chytit tu pointu, ona mi stále unikala a tam už to teda byla docela krize. Na druhou stranu jsem to nechtěla přestat psát, protože jsem už věděla, jak to udělat líp. Takže některé kapitoly jsem přetáhla do třetí verze a v té třetí verzi jsem vlastně dala prostor všem, kteří se v té knize objevují. Vlastně každý, kdo se v té knize objeví, nabízí taky vlastní pohled na celou tu problematiku a především na sestru Evaristu. Takže sestra Evarista úplně ustoupila, ano, do pozadí a všichni o ní mluví, ona se tam objevuje a to mi taky umožnilo vlastně jakoby s tou její osobností pracovat taky trošku jinak, než kdyby ona byla vypravěčkou. No, to se mi hrozně líbí tohle. Nebo je to zajímavý, ale ta kniha vlastně, ty jsi říkala, že nějaký to téma vlastně docela dost lidí zná, ale myslím si, že co je jako na ní podstatný, že ho vlastně přiblíží i někomu nebo spoustě lidem, včetně mě, který se té problematice vlastně nějak jako intenzivně nevěnují a zas jí tolik nerozumí a tady fakt jí dostanou jako dost detailně přiblíženou. A,
A vlastně dostanou se i právě k tomu tématu třeba ty podzemní církve a jejímu fungování. Byl to tvůj záměr vlastně, ty už možná na to trochu odpověděl, ale bylo to už od začátku, nebo to vstoupilo až právě někdy později, ta podzemní církev? Jako... To právě přišlo jenom o fous později, protože první teda záměr bylo předestřít ty osudy v těch 50. letech, ale zároveň, když jsem teda už je načítala, tak přišla ta odpověď v podobě toho, co se dělo v rámci Moravské podzemní církve. A v té chvíli mi to vlastně jako taky přišlo víc jako víc naléhavé, proč se jakoby tomu tématu mám věnovat, protože ta Moravská podzemní církve přinesla něco, co dodnes není jako vyřešeno, takže ta knížka není jenom dokumentem své doby, ale vlastně je popisem toho, co se dělo a co se stále děje a co stále není dořešeno a mohlo by být ku prospěchu minimálně poloviny tedy věřících, minimálně té ženské poloviny věřících a stále teda v tom 21. století jakoby to čeká nějak na své jako pořádné zhodnocení, takže i ve chvíli, kdy jsem našla tu odpověď v podobě Davídkovi teologie a praxe, tak mi to přišlo jako o to podstatnější se tomu věnovat a nenechala jsem se pak odradit tím, když se to tak jako spíralo, no, to téma. Radka Denemarková včera tady mluvila o radikalismu literatury. Chtěla si i ty vlastně na tohleto téma upozornit a je tou tvojí ambicí prostě třeba nějak tu debatu o tomhle, o situaci žen v církvi jakoby zlepšit nebo posunout a právě to třeba nějak uzavřít tuhle, jako i tohle, ta ambice tvoje a té knihy. No já sama jako čtenářka očekávám vlastně od knih, kterým chci věnovat ten čas na čtení dvě věci. Jedna je samozřejmě jako nějaká stylistická úroveň a to, že mám požitek z toho samotného čtení, ale vlastně to není jediná prostě věc. Stejně důležitá je i ta, že mě to obohatí nějak v tom, že si díky té knize něco zjistím, něco ozřejmím, někam mě to třeba i názorově posune, nebo s tou knihou můžu nesouhlasit, ale zároveň prostě je pro mě jako důležité vést s tou knihou nějaký dialog a cítit se obohacen nad tím, že jsem teda jako takové knihy prostě si vyžadují čas, že jsem ten čas teda tomu tématu věnovala. A to všechno, když to mám jako čtenářka ráda, tak to všechno bych chtěla zase nabídnout jako i já v tom, čemu se věnuju já a nabídnout to čtenářům. Takže jako úplně primárně, že bych chtěla bojovat za postavení žen v katolické církvi, jako ten motor jakoby nebyl, ale na druhou stranu mi to v průběhu toho psaní přišlo logické a podstatné a už jsem od toho jako nemohla odhlédnout a prostě se to takhle vyjevilo. Ten motor vlastně spočívá taky jako trošku v něčem jiném. Mohl by to být jako ten jakýsi politický nebo aktivistický přístup psaní knih, což literární kritici a tak jistě neradi slyší, že zrovna tohle to by byl motiv, ale u mě to vychází taky jakoby z té privátní sféry rodinné, protože já jsem o tom mluvila v nějakých rozhovorech. Když jsem byla malá, tak prostě jsem byla jakoby do 6-7 let vystavovaná pořád situacím, kdy jsem viděla svou mámu ve velice podřadné situaci, protože můj táta byl alkoholik a násilník a bylo to strašně jakoby obtížné tohleto jako unášet a jako malá jsem prostě nemohla zasáhnout, nemohla jsem jí pomoct a dneska, když mě nějaké téma díky tady té zkušenosti vlastně osloví, tak už můžu jako dospělá prostě pomocí slov se někoho nějak zastat a něco se pokusit napravit. Tak tohle pro mě třeba to, že je tam prostor pro mě, pro tady tu mou jako osobní potřebu, tak hraje jako vlastně nejdůležitější roli a ten motor běží i po takovou řadu let, jako bylo u psaní Bílé vody. Ty jsi zmínila novináře a tak se dostaneme na chvíli k ním. Já jsem se, protože vím, že protože jsem trochu byl i taky u toho, když kniha vyšla a vlastně kolem toho vydání, že vlastně to by ta práce neskončila, protože nastal takový rozhovorový maraton a očekávala jsi to, že ten zájem médií o to téma o tebe bude až takhle velký. Poté, co prostě už samozřejmě máš za sebou vyhnání Gerty Schnirch a Žítkovské bohyně,
což jsou knížky, které měly ohlas, ale čekala jsi ten ohlas takovejhle? No, já jsem nevěděla úplně přesně, co mám čekat. Jednak jsem jako měla třeba pochybu, jestli to téma je dost, jestli je zajímavé jako pro širší čtenářskou skupinu. To byla jedna z velkých pochyb a druhá byla taky to, že od vlastně té napsání Žitkovských bohyní uplynula dost dlouhá doba, tak jestli vlastně jako se čtenářský zájem nestočil úplně někam jinam, jestli se za tu dekádu taky úplně nezměnily čtenářské preference, moje třeba vlastní ne, ale dorůstá nová generace, takže jako jsem spíš nečekala nic a pravda je, že se, nebo nevěděla jsem, co mám čekat, ale pravda je, že jsem se touhle věcí jako nechtěla nechávat nějak jako zabřemenit, že nejdůležitější byl opravdu ten jako malý ring mé pracovny, ten počítač a já a ten zápas s tou hmotou, takže jako ve skutečnosti jsem třeba na toho čtenáře myslela až jako v nějaké další řadě, jestli jsem na něco myslela, tak především na to, jestli jako tu hmotu zvládnu přeprat a jestli z toho ta kniha vůbec jako bude, jestli to pro sebe zřetězím v ten příběh, který by bavil mě. Pak jsem samozřejmě myslela na to, co na to řeknete v nakladatelství, protože vy jste ta moje první čtenářka, nebo ti první čtenáři, kteří poskytují ten profesionální feedback a to pro mě je důležité. A teprve potom jsem se vlastně začala zaobírat tím, nakolik je to čitelné a atraktivní třeba téma pro další čtenáře. No. Takže nakonec ty kritické, třeba ty kritiky, my jsme to možná ani nedotáhli, tuhle otázku. Nakonec jsem tady po tom, že jsem měla pocit toho, že jsem to zvládla, prostě zohnout do toho příběhu nebo nějak jako splést do toho příběhu, tak to pro mě byla ta finální meta, ta uspokojující meta. A poté, když třeba vychází teda takové popravy, jako ve vašem časopisu Host, tak to už se mě vlastně jako netýká. To už mám pocit, že už ten jako dobrý pocit toho, že se to podařilo a že dokonce jako i to někdo čte, tak to je to největší satisfakce a to už potom tolik nebolí. Ale já jsem to možná nechtěl směřovat na ty popravy, ale spíš jakoby na to množství, že opravdu těch ohlasů a článků a rozhovorů, který si o ty knize musela absolvovat, tak bylo jako hrozně moc. Tak jaký to bylo to prostě odbavit. No, byla jsem teda jako zaskočena a velmi potěšena, protože opravdu jsem nevěděla, jestli to můžu čekat, něco takového, a pak ten zájem byl báječný a spíš jsem pak měla pocit, že se jako hrozně opakuju, tak jestli vlastně jako to nebude kontraproduktivní pro ty čtenáře, kteří na tady to, co vlastně říkám teď, narazí už někde v médiích jednou nebo dvakrát, ale byla jsem potěšená, no, co mám říkat. No a já jsem měl na tebe připravenou jednu, a tu jsem chtěl dát až úplně naposled, ale pak tě poprosím, jestli bys nám mohla něco přečíst. Ale právě když jsme už o těch novinářích mluvili teď, tak já prostě mě napadlo se tě zeptat, protože to je taky otázka, kterou novinář nemůže položit. A to je to, existuje něco, na co se tě prostě ty novináři nezeptali a ty bys o tom chtěla mluvit a oni prostě to nějakým způsobem opomenuli. Ne, myslím, že jako ne, že všechny ty rozhovory, i když se třeba ty otázky opakovaly, tak šly docela jakoby do hloubky, to je taky jako hezké říct, že většinou to neklouzelo nějak po povrchu, ale třeba se mě nikdo nezeptal, jestli bych jako si uměla představit napsat čtvrtou verzi, protože to vlastně jako musím říct, že ta práce jako na té knize by nemusela skončit vlastně nikdy, že i teď bych si uměla představit, že to pojmu ještě trošičku jinak a že bych jako napsala čtvrtou verzi, kde by třeba větší prim hrál ten biskup, teda originálně nebo v reálu Felix Davídek, v té knize se jmenuje Daniel Felix a vlastně to byl obrovský jako hrdina, který dodnes není doceněný a Ludmila Javorová, ta se teda zrcadlí v té Sestře Evaristě, takže tam mám pocit, že jsem jakoby učinila té své představě o tom, co by se mohlo v katolické církvi zlepšit za dost, ale zrovna třeba ten Felix Davídek, to je hrdina na samostatný román teda. Vyšel jeden článek, který se jmenoval James Bond katolické církve a toto opravdu jako vystihuje, protože mezi svědectvími o tomhle hrdinovi nebo pro katolickou církev spíš antihrdinovi je nejen to, že to byl člověk
naprosto nejširších encyklopedických znalostí, které si jeho spoluvězni nebo lidé z té podzemní církve uměli představit. Říkali, že uměl, kolik, ta citace zní takhle, nevím, kolik uměl jazyků, ale sanskrt byl mezi nimi. Prostě to byl člověk s obrovskými znalostmi, které dokázal splétat a analyticky jako podle toho předkládat a řídit celou tu podzemní církev, která potom vlastně její kořeny měl legáty i v okolních státech, takže to nebyla jenom moravská záležitost a prostě se mu podařilo udržet tady ten svůj okruh po celou dobu totalitní perzekuce a na sklonku teda, než by se dožil revoluce, tak bohužel teda v origin nebo ve skutečnosti zemřel a je to prostě skutečně jako osoba na román. Takže čtvrtá verze by byla možná nejvíc o něm. Děkuju. A bude u něm i ta ukázka, kterou budeš číst? Ta ukázka bude jenom krátká, nebojte, protože tady to není úplně jako atmosféra na čtení, ale bude trošku o něm, ale nejvíc bude o té sestře Evaristě a o tom momentu, který prostě změnil životy mnoha lidí, sestry Ludmily Javorové, ale vlastně jako i naše. Tak je to ukázka, jo, tady já najdu jenom, kde to začíná. Je to ukázka, která reflektuje, kapitola se jmenuje magnetofonový zápis, nebo magnetofonový přepis magnetofonové nahrávky z pastorálního synodu podzemní církve a poslouchá ho ta současná žena, která Lena Lagnerová, která spojuje všechny ty případy dohromady. Je to novinářka, která se uchýlila do kláštera do Bílé vody a spravuje místní archiv a dozvídá se teda všechny ty historické události, které se kolem řádu a neštěných panen a existence moravské podzemní církve se skupily. Takže tady začínáme na konci tady to je magnetofonové nahrávky a potom teda následuje komentář sestry Leny, která mluví s otcem Janem, který té události, která se stala v roce 1970, byl účasten. Takže v přímé řeči vystupuje sestra Evarista. Dobrá, na řečnění mě ovšem nikdy neužilo, čili budu mluvit stručně. Předně mám za to, že žádný kněz není svěcený sám pro sebe, ale pro ty, kdo ho potřebují. Praskání, které se ozvalo tentokrát, nabíralo na hlasitosti, narůstalo a sílilo, až v něm Evaristin chraplavý, nevzrušeně silinoucí hlas postupně zanikl a pak se magnetofonový záznam náhle ztratil v šumu a chrčení, než v něm cosi cvaklo a ve farní kanceláři se rozhostilo ticho. Co se stalo, vzhlédla k otci Janovi překvapeně Lena. Bělovodský farář však jen zavrtěl hlavou. Nevím, buď došla páska, anebo se záznam poškodil, víc toho nemám. Lena pocítila nečekané zklamání. A co říkala, zeptala se. Otec Jan na to však jen bezradně pokrčil rameny. Stejně jako kdysi, když se ho na to samé ptala matka Tobie, zvědavá na každý detail. Ani pár hodin po návratu z té zapadlé moravské vsi pro ni však neměl odpověď. Měl jen nejasný pocit, že se čas naráz zvrátil o 20 let zpět, do bělovodské půdy se zanořily první krumpáče a lopaty, na dno hrobů dopadly první rakve řeholnic pohřbívaných bez řádného obřadu, za mřížemi kriminálů se na pupeční šňůře jako na opráce zhouplo mrtvě narozené dítě, hlas umírající vězenkyně prosil o smíření s Bohem a tím vším prostupovala bezmoc, zoufalá a zničující bezmoc. Co si však pamatoval naprosto jasně, co se mu do paměti vrylo jako načrtnuté špičkou nože, byl ten obraz. Obraz malé hubené ženy s laskavou tváří, kterou si v potemnělé místnosti našel paprsek, co se s východem slunce prodral skrz nedbale zatemněná okna, co byl nejprve nepatrný jako nitka, avšak postupně sílil a bytněl, až ji celou objímal jako živý plamen, tak nepravděpodobně a nepochopitelně, že to vypadalo, jako by nepřicházel s probouzejícím se dnem, ale sám od sebe, z nějakého docela jiného světa. Nepamatuje se už, kolik jich tehdy po krátké přestávce k hlasování přistoupilo. Ví jen, že všichni, kteří se záměry biskupa Felixe nesouhlasili, chalupu opustili, což v jejich skryté církvi znamenalo rozkol.
převážná většina však zůstala. A když je biskup Felix vyzval k hlasování, všechny, včetně přítomných žen, protože církevní praxi, při níž by rozhodovala jen hrstka předsedajících mužů, považoval ve věci, která se týkala především opačného pohlaví, za nepřijatelnou, byly všechny hlasy pro. Na nejvyšší míru rozrušení pak sledovali, jak je biskup Felix po druhé a po třetí přepočítává, jak s radostným výkřikem oznamuje všeobecně souhlasné stanovisko, jak dodává, že v takovém případě první ordinace proběhne neprodleně přímo tam, pod střechou toho rozpadajícího stavení, a to požehnáním z jeho dlaní, a jak prosí přítomné, aby na místo jurisdikčního zápisu uchovali svědectví o tomto mimořádném okamžiku ve svém srdci, o které se podělí, až přijde svoboda. A tak se toho slunečného rána, které přišlo po dlouhé a vyčerpávající noci prvního pastorálního synodu podzemní církve, zhromáždili kolem provizorního oltáře, před nějž na biskupův pokyn zaklekla rozechvělá evarista. A když nad ně pak náhle nezvykle zíhlý biskup Felix stáhl ruce, bylo všem jasné, že se stali svědky události, která navždy změnila dějiny katolické církve. Děkuju. Tak, to byl ten klíčový moment, který přijde až někdy ve dvou třetinách knihy, tak doufám, že čtenáři budou mít trpělivost se k němu dobrat. Máš nějaké ohlasy už od čtenářů z katolické církve nebo z těch kruhů? Toho jsem měla vlastně obavu, jestli píšu něco o nich a jak to teda tahle část společnosti přijme. A mám zatím jako skvělé ohlasy. No, jsem strašně ráda. Na oba křty přicházely řeholnice z různých řádů a vyjadřovali mi podporu a bylo to moc milé. A dokonce minulý týden jsem měla setkání s paní Ludmilou Javorovou, která si mě tedy zavolala. Já jsem jako záměrně za ní nechtěla jít v průběhu psaní, protože je to natolik charizmatické dáma a pro mě taková hrdinka, že bych cítila, že jí, nebo měla jsem obavu, že jako jí podlehnu a chtěla, že bych chtěla psát tu knihu na motivy jejího osudu, ale to já jsem nechtěla. Já jsem chtěla opravdu jako v tom ten svůj příběh jako propojit právě s tou perzekucí řeholnic. Ona nebyla řeholnice, takže by se to odvíjelo prostě jinak. Ale minulý týden jsme se tedy na její popud setkali a bylo to nesmírně srdečné a milé setkání a jsem z toho vlastně teď už jako uklidněna, že to, čeho jsem se nejvíc obávala, ty reakce, tak se potvrdily vlastně jenom ty kladné a přicházejí i hezké maily od čtenářů. Jeden končil tím, je dobře, že jste na světě, a to teda musím říct, že to je maximálně hřejivý. No, to je krásný. No, já jsem se právě chtěl na to zeptat, jestli to četla paní Javorová. Možná ještě ne, ale ví. Zdá se, že to jako nečetla úplně celé, ale že jí o tom povyprávěli její blízcí a je to už 90-letá paní a ta knížka vyšla nedávno, má 700 stránek, takže bylo vidět, že ví, o čem ta kniha je, na to téma jsme se bavili, ale jestli to jako přečetla, to jsem jí teda tu otázku teda nepoložila. Já jsem se chtěl zeptat, jestli máte dotazy někdo vy v publiku, abych se neptal pořád jenom já, přijde mi, že ta kniha je zajímavá a bylo by fajn vědět i, co zajímá vás. Tady dojdu. Dobrý den. Já mám otázku, která se týká rozsahu knihy, protože 700 stran může být pro mnoho čtenářů docela vražedný rozsah. Tak mě zajímá, jestli jste buď to vy osobně, anebo případně nějak ve spolupráci s nakladatelstvím uvažovali třeba o vydání knihy ve dvou dílech, což se nakonec nestalo, a tak by mě zajímalo, jestli ano, tak z jakého důvodu jste se rozhodli to vydat najednou? Děkuju. No, uvažovali jsme předně o větším krácení, což vlastně jako k tomu krácení jako docházelo. My jsme si to vyměňovali, ten rukopis minimálně 10x se 3 lidmi. Zapracovávala jsem návrhy na zkrácení, ale toto je teda nakonec výsledek.
takže by to bylo bývalo ještě o něco delší, kdyby jsem takhle jako nepracovala s tak skvělým týmem, jako je v nakladatelství Host. A přemýšleli jsme i o tom, že to, protože pak už to nešlo, pak už by se musela vypustit třeba nějaká linka nebo nějaká postava, to by pro mě už nebylo jaksi jakoby kompletní obrázek o té době, tak to už jsem nechtěla do toho sahat tolik. Navíc vyjmout jednu linku by znamenalo, že to rozpadne celé, že někdo něco prostě neřekne, a dávat to do úst jiné postavě vlastně nešlo. Takže když už se jako vědělo, že to bude mít takhle takový rozsah, tak ty dva díly, to se nabízelo, ale vlastně je to takový jako kontinuálně plynoucí proud bez nějakého zásadních jako zvratů, který, když by se to řízlo, tak a měl by čtenář chuť vůbec si pořídit druhý díl, tak by to muselo být vlastně jakoby někde v nějakém momentu napínavé, tak nebo nedořečené, nebo něco prostě, kvůli čemu by sáhnul po druhém dílu, tak takový moment jsme tam vlastně nenašli. Je to takový kontinuálně plynoucí proud vyprávění a různých vyprávění různých postav, že říznout to v jednom okamžiku by bylo jak přetět někoho v půli věty. Takže to dopadlo takto. No. Když tak... Halo? Jsem slyšet. Když tak paní kolegyně za váma přijde s mikrofonem, tak se ještě ptejte. No. Dobré poledne, já se chci zeptat, jestli jste měla nějaký vnitřní problém v té knize, podobně jako v Žítkovských bohyních se děly jakové zázraky. Jestli na to mi můžete prosím odpovědět, děkuju. Prožívala jsem si s tou knihou zase něco jiného, žádná věc jako tehdy ta moje nemoc, která se vyřešila ve chvíli, kdy jsem rozlouskla tu věc v Žítkovských bohyních, tak taková podobná věc se mi nestala, ale během vlastně těch 10 let jsem procházela sama svým nějakým vnitřním duchovním hledáním a bylo to pro mě jako období intenzivní, opravdu. Poznávání té problematiky se snoubilo i s tím, nakolik já, křtěná katolička a posléze vyrůstající v ateistickém prostředí, tak nakolik vlastně chci v sobě vzbudit to, čeho jsem byla součástí ve svém dětství. A takže mám s tou knihou spjaté strašně intenzivní prožívání. Vlastně někde tady je napsáno, že, nebo možná v edičním plánu, že to byla vlastně moje opravdu nejprožitější kniha a to nekecám, to opravdu jsem vlastně během toho poznala i sama sebe, takže s tou knihou jsem si zažila strašně moc. No. Prosím, tady paní se hlásí. Dobrý den, moc děkuji za knihu, je opravdu úžasná. Čím se spisovatel živí, když 10 let píše knihu? Já si to neumím představit. No, já jsem jako vždycky pracovala u toho. Já jsem vlastně vystudovala dějiny umění a působila jsem jako kurátorka dlouhé roky a ono se to dalo dobře organizačně kloubit s tím psaním, že jsem třeba mohla se práci na výstavách jako kurátorka na volné noze věnovat 2-3 dny v týdnu a potom 2 dny být jenom jako s tou knihou. Posléze to teda se jako ten poměr změnil, protože i výjezdy třeba na čtení, které jsou honorované, takže jakoby z toho se dá taky nějak poskládat ten domácí rozpočet, tak převážel ten čas, kdy jsem se věnovala knížkám a vlastně asi jako rok, dva před pandemií jsem začala psát jako intenzivně, protože jsem si taky říkala, že už nejde sedět na těch 2 židlích, že si vlastně musím vybrat. A díky tomu, že pořád jako fungovaly nějaké pozvánky na čtení, tak jsem se jako na to mohla spolehnout. I Žítkovské bohyně se poměrně dobře to prodávaly, takže nakonec jako to nebylo tak odvážné rozhodnutí, ale rozhodnout jsem se musela prostě. No. Vlastně mě to mrzí, protože ten svět výtvarného umění mě taky strašně obohacoval a myslím, že se k tomu ještě někdy vrátím, ale teď teda v posledních pár let jsem opravdu jenom psala. No. A šlo to se nějak uživit. Děkuju, dobré odpoledne. Já bych se chtěla zeptat, jestli jste v té bílé vodě byla a jestli je bílá voda připravená na takovou turistiku, jaká byla po Žítkovských bohyních na Žítkové.
Do Bílé vody jsem jezdila pravidelně a udělala jsem si tam i spoustu přátel, takže teď se jako těším na Bělovodský křest, ale zároveň ty přátelé jsem si udělala v době, kdy ještě nečetli tu knihu, takže teď tam pojedu poprvé, oni už budou vědět, co jsem to tam teda jako ty předchozí roky dělala. A tak jsem zvědavá, no. Je pravda, že tam to bude vypadat určitě ten křest jinak, než mezi mými přáteli třeba v Brně, tam byla většina rodiny, takže tam jsem se nemusela bát, že mě někdo bude nějak dehonestovat. V Praze to bylo taky jako jiné a tady to bude osobní, no, protože vlastně přijíždím s příběhem, který se tam tak jako neudál, to je snad zřejmé z toho, že je to román, ale přesto je to zasazeno do místních reálií, není tam třeba ten kopec Mariahilf, to vlastně jsem jim přebudovala krajinu, spojila jsem Zlaté hory s obcí Bílá voda, to se nemusí líbit ani zlatohorským, ani bělovodským, tak čekám, jaké to vlastně bude, no tak uvidíme. Ale oni tam aspoň trošku jako na třeba nějaké návštěvníky připraveni jsou, protože ono tam vlastně existuje to muzeum internace a perzekuce, internace, integrace a tam se celá ta problematika internace řeholních řádů vlastně je podchycena, takže díky tomu jsem tam tehdy přijela i já, takže mají co nabídnout jako obec, kromě toho krásného okolí, tak i takovouhle jako zážitkovou, takový zážitek, no. Jo, kdy bude? Kdy bude? 26. června, takže za pár dní, je to neděle ve 4 hodiny, kdyby vám to dnes nestačilo, srdečně vás zvu do Bílé vody a tam to proběhne ve 4 hodiny právě proto, aby se tam mohli taky sjet lidé z okolí, protože je to teda skutečně odlehlé místo, ale strašně krásné místo, takže srdečně zvu případně do Bílé vody. No a už se nám čas nachýlil, tak já myslím, že je čas na poslední otázku, nebo jednu z posledních, podle toho, jak bude obsáhlá. Tak... Dobrý den. Dobrý den. Vy jste zmínila osobnost Felixe Davídka. Pokud se nemýlím, o něm napsal knihu Petr Fiala, současný předseda vlády, tak inspirovala vás ta kniha? Četla jste ji? O tom píšu v poznámce na závěr, kde děkuju mnoha autorům, kteří se vlastně problematice Moravské podzemní církve anebo právě perzekuce ženských řeholních řádů věnovali a to je teda, to děkuju vždycky zatím, kdekoliv jsem vystupovala, protože tyhle ty publikace, které přinášejí tak na základě jako dlouhodobého výzkumu takovéhohle masu informací pro mě byly naprosto klíčové, že vlastně tam jsem nacházela, to byl jako nejdůležitější zdroj, který mě potom třeba odkazoval k tomu, abych se rozjela někam si něco ověřit nebo někde pátrat dál a bylo to velice podstatné, stejně jako Ondřej Lišky Skrytá církev, která je kniha na podobné téma a z těch monografií týkající se, nebo těch knih týkající se perzekuce řeholnic, ta kniha Vojtěcha Vlčka, perzekuce řeholnic za komunistickému režimu, tak to byly strašně jako důležité zdroje. No, vlastně je to zajímavé, že tohle bylo pro mě nejdůležitější společně s tím, co jsem potom nacházela třeba v Jesenickém archivu, což je spádová oblast Bílé vody a tam jsou třeba svodky okresních církevních tajemníků a takováhle podobná lejstra a to bylo velice výživné se jimi probírat, z toho jsem vytěžila hodně a jako například jsem vlastně tentokrát nejméně vytěžila to, co mě předtím jako tak rozšiřovalo emoční obzor a to ty rozhovory s pamětníky. Vlastně řeholnice, se kterými jsem mluvila, které zažily akci Ř, tak byly tak strašně jako smířené s tím, co se stalo a tak strašně jako prostě smířené a odpustili, že vlastně mi neřekli nic, co by jsem mohla použít jako nějakou křivdu nebo ten moment toho bezpráví a takže jsme si vždycky hrozně pěkně popovídali a já jsem odešla s tím, že nemám o čem psát, protože oni prostě opravdu dokonale odpustili. Takže ty materiály, které jste zmínil a potom ty archivní rešerše byly nejdůležitější. No. Díky. Tak ještě pořád je prostor asi na jednu otázku. Tam pán úplně vzadu.
Kde? Dobrý den. Já bych se rád zeptal, jestli jste náhodou už nebyla konfrontována někým z církve ohledně toho tématu žen na pozici kněze. Mně osobně se toho téma teda velmi líbí v té knize a líbí se mi, že to i otvíráte. A tak se chci zeptat, jestli už máte nějaké reakce teda stran církve tady na to. Děkuju. Nemám a vlastně to je vlastně taky reakce, že mám pocit, že vlastně jakoby to přehlédnutí a nevěnování se té problematice je vlastně reakce, je to postoj. No. Já se ještě zeptám asi na poslední otázku a to je, já bych nerad, aby hodně se tady mluvilo dneska i o žítkovských bohyních a já bych chtěl připomenout, že mimo to, že vyšla Bílá voda, tak letos na jaře se ještě stala jedna zajímavá věc a to je vydání překladu žítkovských bohyní v angličtině, které navíc má jakoby celosvětový dosah, protože se dostane i do Austrálie a prostě vlastně do lec, které anglicky mluvící země. Já jsem se před pořadem informoval o tom, jak se tomu překladu daří, jako co se týče prodejů. A ty prodeje se pohybují v tisících, což je na jakoby české poměry jako mimořádná věc. A chtěl jsem se tě ještě, Katko, teda na závěr zeptat a vrátit se k tomu překladu, jakou máš z toho radost, že angličtina je taková jako meta, důležitá a že tyhle ty témata vlastně tvoje, které jsou úzce vázané na Českou republiku, prostě jsou naše a lokální a je to, proto si myslím, že mají i takový ohlas. Takže se je daří vlastně vyvážet i do zahraničí. No, ono, to je docela jako zvláštní. Ta knížka tam vyšla na jaře a k tomu teda... Protože je zjevné z těch komentářů, tomu nakladatelství se jmenuje Amazon Crossing a vlastně provozuje ten celosvětový server Amazon, takže z těch komentářů, které tam jsou pod knihami, jako jednoznačně vyplývá, že řada čtenářů vlastně tomu nerozumí, že to je strašně pro ně neproniknutelná tematika zahlcení dokumenty o zemi, o které toho moc neví. Často taky neví, co se tady dělo prostě za komunistického režimu, takže je vidět, že čtenáři, kteří třeba potom sáhli, protože to je takové jakoby transcendentní téma, nebo jo, že to četli jakoby z tohoto důvodu, tak potom je zatížila ta dokumentárnost té knihy příliš, takže to nejsou rozhodně jako kladné ohlasy. A je tím, jako z toho zase vyplývá to, co jsem si uvědomila v době, kdy jsem za poslední roky tolik jezdila, že ten, jako ty země posttotalitní, že s nimi prostě máme úplně jako nějakou jakoby tak blízkou mentalitu, my si nemusíme vůbec nic vysvětlovat, my i náznaky vlastně pochopíme a to je, tam třeba žítkovské bohyně nějak jako uspěly a rezonovaly víc, byť se tam neprodalo tolik kusů, ale bylo to úplně jasné z těch čtení i z těch nějakých jako kuloárních debat, ale tady teda ti američní čtenáři jako zjevně je to pro ně jako neproniknutelná problematika a pro některé ano, jsou tam i kladné ohlasy, ale dost je těch, kdy jako jsme se úplně minuli, což je pro mě taky zajímavá jako no, reflexe. Může to být třeba i prostě něco, co by proměnilo tvůj styl psaní? Ne, to určitě ne. Ani tohle, což jako může taky znamenat, že další knížku prostě nevydají, že? To samozřejmě jako není úplně jako dobrá zpráva. I když ten počet kusů, protože je to velké nakladatelství, publikovali to v Americe a Anglii, v Austrálii, tak jako počet kusů svědčí, by mohl svědčit o opaku, ale ty reference třeba ne, takže není to úplně jako vítězství, ale nebo není to dobrá zpráva, ale rozhodně to nebude mít ani trošku vliv na to, co a jak chci psát příště, protože to není, to je můj vnitřní jako boj a můj vnitřní svět a tam takovéhle věci nedosáhnou, nezasáhnou ho. Tak já moc děkuju. Moc děkuju vám za pozornost. Moc děkuju, že jste tady byli. Děkuju.
Já budu brečet, děkuju. Děkuju, že jste se ptali a pozval bych vás o 14 hodin na stánku hostů tady.